Takže čau, zdravíme všechny milovníky dobrého jídla a pití. A dneska jsme si tady netradičně připravili ochutnávku nových burgerů. Retest po 8 měsících. Retest. Vrátil se nám maestro v nových příchutích. Máme tu guacamole chicken. A tohle je teda zase. A Vojtu frete s McChicken. Ne, to ještě nemůžeš otvárat. To se otvárá až dnesku na kameru. Jo, nejdřív to musíme zvážit. Ne, proto zváž, kolik to má. Mělo by to mít 330 gramů, 353, myslím, že v pořádku. Ale toto písali, že máme 380, ale má to na 372. Tak změříme teplotu. OK. Ty prstem? Počkej, už jste se na to koukli, vole. Teplota je tak 42 stupňů, ale můžeme vidět. Ten burger 37. Hej, ti mi dali tiež naopak? A mě dali naopak. Jo. Každopádně chtěl bych zjistit McDonald's ještě. Pojďme zjistit rychlo, nech to můžeme nažrat. Dva burgery nám dali naopak, nedali nám dvě hranolky, nedali nám dvě brčka, dali nám jenom jedno, takže Vojta pije přes ukaže. A je ti to? Já piju takhle. Jako jde, no, ale nic moc, ty vole. Mě brčko dali. Takže tak. Hranolky nám dali. Nedali, ty jsi ho vzal, že jo? Ty jsi byl ten jediný. Těch je to asi takhle. Já jsem tady byl jediný, co to rozdělal. A pak ještě sýrečky s křestem. Tak my jdeme na sýrečky s křestem. Jo. Každý máme jeden. Tak jo. Já si k tomu dám sladký. Ne, hodně studenej, takže bude dobré nechutný. Nejdřív první kous, jako by bez toho. Doufám, že teďko mějte něco dobrého. Na zdraví! Cítíš tam křest? Chutná to jak sýr a hash brown snídaňovej dohromady. Hash brown? Mm-hmm. Na tom se jedin hash brown. Já nejsem tady na ty moc smažený sýrečky, takže... Hej, dobře to je, bál jsem se toho, je to v pohodě. Homer si myslel, že to je totiž s křenem, ale splet si křen s křestem, takže... Není to špatný vůbec, jo, čekal jsem to další. Dáme se na vůdce. No, tak to jsme moc nezdysili. Kolik bodů? Každý řekne svoje by měl. Já dávám, protože nejsem fanoušek sýru, tak dávám 6 z 10, protože mi to chutnalo a je to sýr. Já dám kudně 8 z 10. Taky 8, no. 8. OK. No. Tak jo. Zajdeme hranolkami. Zapiju to. Studený a jenom jedny. Zapiju to pitím bez brčka. Pojďme na první burger. Vojto, co to je? Já právě nevím, jak se tenhle jmenuje. Ale toto je obyčejný maestro, to ani nechceme chutnat, ne? Jo, to všechny tři tak ho vyhodíme, ne? To už tady bylo najednou. Představ, co v tom je na kameru. Dvě mesa, jedna takáto žemla, taká hipsterská. Hipsterská žemla? No, že to je taká, nevím, není posypaná. Akože domáca se snaží být. Červená cibule. Červená cibule, šalát. Ale jo, vypadá jako všechna ta zelenina vypadá trošku jako a podle mě takhle by měl vypadat klasický burger od Mekáče. Jo. Úplně to vypadá dobře, no. Je pěkný. Tak svoj to. Doufám, že jíte něco dobrýho. Zase. Takhle, ukáž? Takhle to vypadá, když si do toho jednou kousnete. Počkej, jak to vypadá, když zkousím zvrchat. Chci zkousnout, jak to bude po třetím. V pohodě? Kus bude. Okay, já ještě budu papat chvíli. Já jsem taky domácí... nějaký debilní ten první. Jako že domácí burger, nebo taky prostě klasický. Je to dobrý, jo. Je trošku studený, no. Ale je to dobrý. Jdeme na další? I like. Tak. Další to máme dole hlavou. Je to Maestro guacamole. Máme jak už název napovídá, je tam guacamole. Je tam guacamole, je tam zase ten šalát, nějaký sýr. To stejný složení, jenom tam není slanina ani ne. Není tam slanina, Ne. Tak to ochutnáme. A já jak tomu limetka často můžeš vytlačit. Jo, vytlačí tam. Vytlačí do toho guacamole, ať to má ono. Můžu tlačit? Jo, kurva. Jsem neřekl. Kura přijde. Dobré, stačí zas. Dobře, to není moc kyselý. No, teraz opak. Jsem to velice zvědav. Ukaž, jak to vypadá. Homer má úplně jiný první kous. Vyžral půlku, že jo? Už jsem všechno brácho. Tak co říkáš po první kousu ti? Já mám guacamole. Nabrat avokádo, lebo to letí. Je to teďka hit trošku, co? Lepší než ten první. Za mě hej, on chyba fakt dávno. Kamarád mi dneska říkal, že měl před rokem někdy na Maltě tyhle tak burgery. Tak nás vyndou, až to tam máš ty. Tak mě vyndal tenhle klasický. Hej? Mě tenhle. Pak to ohodnotíme až po všech třech, ne? To jsme nehodnotili toho.
Tak jako neměli jsme s čím to porovnat. Dobré, dobré, okay. Já tady mám Maestro Bohemia Chicken. S flákotou, která kouká až mimo krabičku. Jo, oni tam spravili nové meso. Je to normálně z toho, normálně kuracie, prso, není to žádné pomleté, nič. Takhle to vypadá, dám do toho taky trošku tý omet, který se podává. Tohle vypadá tu fakt dobře. Ten vypadá mega dobře, ten onsen. To jisté je vnitř, či? Jo, dva kamelové, salát, jenom tam je teda jiný maso. Je tam flákota kuřecího prsa, pod tím majonéza, sýr, jdem na to. To na homra. A dole pojedem to usnutí. Dobré? To v pohodě. Chudná to je, kdyby to bylo z burrito loka. A to byl, to by mi to připomínalo. Nejí se s plnou pusou, homra. Nejí se s plnou pusou! No, nemluvit se s prázdnou hlavou. Jak to jsem to řekl špatně? No, tak. Jak nemohl s plnou pusou? Ne, já jsem řekl nejí, ty vole. Nejí no. Se s plnou pusou, no, to se nejí. To vůbec nedošlo nejí. To nemusíš jíst s plnou pusou. Tak počkej, jak to teda zhodnotíme, ty tři burgery? Musím. Ten první, za mě je to takový, je to fakt dobrý klasický burger, dal bych mu 7. Jo, těž. Potom tomu kuřecímu, to mi přijde nejzajímavější z těch všech, tomu by dal 9. Já bych jsem dal 8 kuracímu. A tam tomu, a 9. Jo, presně, a tam tomu 8, takže asi 7, 8, 9, docela mi to chutná takhle. 9 tam, lepší tady tady. To je lepší, no. Já to ještě retesním. Já to hodně retesnu ještě tak klasicky, no. To se zvolí střihnout, ne? No, jasný. Pohodě. Můžeš to stlačit. A ještě to nějak ukončíme, ne? To dáme rovno s počítačem. Dáme nějak rovno. Jo, to bude tohle první část, jakoby? Mm-hmm. Okay, tak jo. Stopni to. Točíčko červený. Pij malý. Takže jsme tu s druhou částí. Teď už se konečně teda představíme dnešní drop. Bude to dobré burgery. Dobrý, fakt dobrý. Budeme tuto sezonu chodívat. No a to já si se bych začal tím, že jsme toho vybrali fakt hodně málo. Představí vám pár kousků Summer Tees a nějaký zajímavý věci z toho dropu, ale bylo tam hrozně blbostí. Summer Tees. Summer Tees v pátém týdnu. Pomátka? Dost nezvyklý. Díky, že jste mě vnímali. A... Díky, bracho. Díky tobě. Díky moc, kámo. Ale držíme, dobrý. Ale normálně, normálně, já to udržím celý díl, bracho, to je kurva, to se stalo, tak, kdo do píči, ale tak čum. Ale tak moje reakce tady na to bude úplně epesní, jestli to v tom videu bude. No a vlastně okay. Kolebo tohohle týdne je zajímavý, dostane se k tomu. Ok, tak pome. Pome, takže začneme tímhle. Což je teda asi nejvyhypovanější summer tričko. A vyšlo to teda leak na to, že budou jakoby další trička k tomu kolabu. Vyšlo až včera to info, takže si to hodili na Instagram, hodili se tam jen dvě a dvě vůbec nebyly jakoby představený předem, takže se vědělo asi až 5 minut předtím, než to droplo, tak to dali na Supreme Community, že to bude tak. Bude tak. A asi se mi líbí jako jediný, no, za mě, z těch všech, to je dobré. To je dost dobrý, tak mně se líbí dál. A tohle je mikrovlnka? Teď podle mě televize. Já vím, že to televize, ale chápeš, to jsem akože robil mladého člověka, čo nepozná staré televize. Aha. Mladý hypebeast. Tohle je z toho Diamond T. Klasický esko, který jsem ty vole kreslil, když, jako když jsem byl malý, já myslel jsem si, že jsem grafiťák. Jsi hrozně dal jsi to taky? Ne. Tři čárky a tři čárky dole a pak se to takhle spojilo. A pak z toho vzniklo takový hustý esko. No ne, já jsem robil taky ty úplně velké, takže nafučané. Tohle je úplně ono a fakt mě zajímá, jestli to někdo dělal. Je, takže kdo ale to, někdo dělal tohle to esko. Kdo dělal, píše do komentáru. Kdo píšte. Dělal esko, komentuje. Kdo dělal esko na grafiťáka. Hey fuck face. To je dobré. To je dobrý, no. Nápis dobrý. A nevím, co, napadlo, že co má na hlavě, vidíte? Vlastně v Čechách na Slovensku... Nějakou těsto nebo polívku. Misku nebo jako rozlitou, no. Co tě napadlo? Že v Čechách na Slovensku moc nerobí se trička s nadávkami. Aha. To by bylo pohledně dobrý koncept. Jo. To chce to mít merch s nadávkou nějakou. Tak jdem dál. Ladybug. Jsem teda Beruška. Čekal, že bude lepší. Podle toho názvu. Ale... To je pohle, no. Beruška, Beruška dobrá. Beruška, tak připomíná takovou čokoládovou berušku. Jo, poznám. Poznáš, hej, tak takhle. Na sladkosti v malých, co? Ty nemáš, veď. Ty to nepoznáš? Že tu seš, ty vole. Jak bych vybral se, jak to je to, to je taká... znám, jasně. To jasně, taková, znám. To je právě taková velkoučná, podle mě. Teď někdo posral, ne? Jo, ne.
Tovory? Tovory. Je to ten tráva smrdí jako ono, bracho. Aha. Já jsem neposlal, bracho, tomhle tráva smrdí. Dál. Další věc, mikina s all over printem, která byla asi nejrychlejší prodaná, si myslím. Stejně ošklivá. Tak pre Forgena. Nelíbí se. Úplně vidím Forgena v té modré. Forgena, pardon. To je rozdíl, to je jiná osoba, to je jiná osoba. Forgen je jiná osoba, úplně. Forgen, jdem dál. Tady je taková dost bowlingová bundička, nebo taková ne bowlingová, možná je to zase ta na ty benzínové bomby. Jo, opravárska, přesně, přesně. Ten přijede s tou dodávkou, že ten starý člověk a vystoupí tady v tom. Alebo na ničení těch švábů v domech. Jo, tak to ale. Ne, to ne, jsem si nepředstavil. Já jo, teda. Nějakých takových těch švábů. Švábonečiči? Švábonečiči, Ghostbusters. Ne. Ne. Jsi šipku doprava a doleva, víš? Ne, nahoru a dolů. Předtím to bylo nahoru a dolů. Tak a dostáváme se jediný doplněk, který byl s dnešním dropu. A je to Coin Illusion Bank. Kasička. Kasička a funguje to na bázi toho zrcadla, který je vevnitř, takže když ty peníze házíte dovnitř ze zhora, tak prostě tam jakoby mizej. Nejsou vidět, no. Že tam něco spadne. Já jsem už viděl také kasičky, že to vůbec nebylo otvorené, že jakože když tam máš peníze, tak těžší nevidět. Nevím jako k čemu to je dobrý, někam házet peníze a vidět, že vlastně jako mizej. Jakože kasička pekná, pohodě, došetří. Má za 3. Stalo to iba 20 liber, takže... Bude mít v marketu určitě. Oplatilo by sa to kúpiť a potom si do toho šetriť na Supreme triko. A jo. Potom si myslíš, že tam nič nemáš, otvoríš to a zistíš, že tam máš na polku Supreme trika trebárs. Alebo... A nasranej. Supreme triko a půl. Že tam máš Supreme triko vnútri. A takže tam hlavní drobák a najednou som stal, prosím ti to trejnou za triko na mě. Dál. Tak. A teď jsme se dostali ke kolaboraci, která teda byla hodně jako v dislike. S kým to je? Je to Nan Golden. Umělkyně Nan Golden. Což je fotografka z Ameriky, která teď žije někde mezi New Yorkem a Berlínem, jsem se dozvěděl. A fotí dost jakože underground. Berlín je už dost blízko, dost by jsem se bál toho. Že přijde se? Jo. Že tě vyfotí na desku takhle. A já bych jsem tam vyzeral, no to je aby jsme se vlastně vyzeral, tak tričkách je, tak jsou to transvestiti. Je to vlastně to, co ona dělá, že fotí jakože virtuity, lesby a nějak dává najevo tady, že tady to existuje prostě. Mě by zajímalo, jestli ale... ona jako je chlap anebo ženská. Ona je ženská? Nevím. Jako, kamo! Ona je na té desce v půli, že? Pohlavě neexistují, vy jste úplně mimo, vy jste žijete někdy v roku 2015. To se vždycky úplně mimo. Dneska už pohlavě neexistují. Když někde vyplňuješ... To nejde, já nemůžu žena. Když někde vyplňuješ nějaký formulář a máš tam, jako, co jsi za gender, muž, žena a jiné, jako, tak by mě zajímalo, jako, co to je. To je tohle? Si pozeraj South Park, tam se to řeší. No, každopádně se k tomu takový názor je, že takovým oldschoolerům se to líbí a líbí se to jen z toho důvodu, že jakože nechte hitit Supreme a protože to takový jakože kolabo, co by udělali dřív, třeba v roce 2000 až 2005, kdy bylo pravda. Jedno, co udělali, prostě jakože tiskli takovýhle dost věci, co byly proti proudu a vlastně na tom se to založilo, takže chápu, že někdo to obhajuje, ale já bych to prostě... Mně se to nelíbí na mě se to jako nelíbí, ale nemám proti tomu jako nějaký vyhrazený názor. Jo, jako to nevadí, co to dá. Jasný, mě to vůbec jako nevadí, ale nevasil bych to prostě. Nejsou to pěkné obrázky zrovna, no. Ne, taky se mi to nelíbí, no. A je to ještě jako online, takže kdo chce, tak si může tričko nebo nic. No, příště o čtvrtka podaměš. Každopádně, doufám, že se vám líbila naše ochutnávka z Mekáče. Dneska to bylo trošku jiný. Mekáč. Budeme vykrádat čím dělat tím častější. Jsem si dávěj na ten závěr, jak spadne ten stůl. Jo. Velice. Tak za týden. Magoři. Peace. Čau Magoři. Aloha. Peace.